A hlavně mě přijdeš docela jako inteligentní člověk, jak je možný, že to neslyší, že jako to je hrozný. Mně přišlo jako, že jsi docela jako rozumnej. Já vám trošku blbě rozumím, jestli můžete mluvit víc na hlas. Jo, že to bylo hrozný. Děkuju. Ale že nevadí. Ale že se tě pýta, že či to neslyšíš. Jo, to mě těší, tady ten kompliment, to byl právě záměr, aby to pochopil jenom, kdo slyší správně. Fakt, takže chci říct, že já jsem hluchá jak poleno. Jo. Možná jo, no. Okej. Tak, to byla prvá urážka.